Dobrý den, dovolte mi, abych vás přivítal na pozápasové diskové konferenci hostujícího celku Brně FK Příbram. Na úvod poprosím o krátké zhodnocení trenéra Pavla Tobiáše a poté bude prostor pro vaše dotazy. Tak určitě to bylo velmi zajímavé utkání, nicméně je mi jasné, že Hradci v tomhle zápase šlo asi o víc než nám, o hodně víc, šlo jim o ligu a podle toho k tomu zápasu přistoupili. Důvod utkání, nasadili dobré tempo, trošku nás zaskočili, myslím si, že jsme se nechytili a pak po dvou chybách, které jsme udělali, jsme prohrávali 2-0. Celý ten poločas jsme dohráli ve špatném stylu a měli jsme štěstí, že to bylo pouze 2-0. O poločase jsme si o tom promluvili, že tudy cesta nevede a prostě musíme ukázat, že jsme charakterní tým, že nejsme takovýhle mužstvo a že to prostě Hradci nedáme zadarmo. Ten druhý poločas byl diametrálně odlišný a nasadili jsme tempo my, myslím si, že jsme ovládli hřiště a měli jsme spoustu šancí na utkání venku, bych řekl, až neuvěřitelně velikých. Dali jsme 3 branky, takže samozřejmě spokojenost. Nicméně ten první poločas už po několikáté pro mě je trošku varovným prstem, že musíme do těch zápasů vstupovat lépe, ať se jedná o cokoliv. Hradec odvedl dobrý výkon, samozřejmě v 10 potom druhý poločas to měl složité a to utkání nezvládl, ale myslím si, že ukázal stejně jako my, tak ukázali oni, že mají charakter a to jaro pro Hradec, kdyby hráli takhle na podzim, tak nemuseli dneska být tam, kde jsou. Takže přeju jim do dalších kol hodně štěstí a aby se v lize zachránili. Není prostor pro vaše dotazy, prosím. Dobrý den, já bych se to, jak jste viděl tu situaci před vaší druhou penaltou a co říkáte tomu, kolik vteřin potřeba soudit Zelenka, než odpískal pokutový kop? Já tu situaci neviděl, četl jsem to na online teď, tam to označil jako evidentní ruku a podle mého názoru to odpískal déle, protože mu to signalizoval pomezní rozhodčí, protože on byl v úhlu, jako jsem byl já, takže já jsem taky nic neviděl a podle mého názoru došlo k signalizaci pomezního, což je samozřejmě asi jejich spolupráce, proto asi možná tam bylo to krátké prodlení, ale ruka prý byla evidentní a to neviděl. Další dotaz? Pokud žádný, tak děkujeme za pozornost a přeji hezký zbytek dne. Vítám vás na druhé části po zápasové tiskové konferenci. Po utkání FC Hradec Králové, první FK Příbram s výsledkem 2-3. Vítám tady za domácí tým Roberta Barborika a poprosím ho o zhodnocení celého utkání. Tak těžko se mi to hodnotí, protože jsme ten zápas nezvládli, hodně důležitý boj o záchranu. Myslím si, že jsme do utkání vstoupili dobře, že jsme si teda vytvořili nějaké ty příležitosti. Samozřejmě byla tam penalta, kterou Pavel Dvořák proměnil, pak chyba po soupeřové chybě jsme dali druhý gol. Na druhé straně jako jsme ustali penaltu a vstoupili jsme i do druhé půle slušně. Nevím to posoudit, tu situaci, co se týká Marka Plašila, neviděl jsem to. Podíváme se na to v klidu, když to nebyla ruka, tak myslím si, že ten rozhodčí do toho vstoupil utkání a svým způsobem ho hodně ovlivnil. Děkuji za úvodní zhodnocení, prostor se otevírá pro vás, pro novináře, prosím, ptejte se. Před tím gólem na 2-1, tak jako, nějak jste se už třeba dívali na video, nebo jste konzultovali to s Markem Plašilem, jak to bylo a... Ne, já jsem to neviděl zatím, ani nemůžu to vyhodnotit. Tak jak třeba z Jablonci, kde jsme inkasovali dali jsme 2 góly, podle mě oba z toho videa vypadali regulérní, tak to je znova na posouzení v klidu podívat se, když to byla ruka, tak byla, když ne, tak je to problém. Tomáš Koubek říkal po utkání, že přemýšlí, jestli to jako v českým fotbale má vůbec cenu jako za současný postavu to hrát, tak máš třeba podobný pocity jako teď v poslední době a co se s váma jako děje na tom hřišti, že to s váma rozhodčí vyvádějí? Tak má to smysl, máme to rádi ten fotbal, samozřejmě bere nám to chuť a energii někdy. Ty rozhodčí mají velkou moc, samozřejmě na druhé straně nemají to jednoduché, protože se musí rozhodnout v mžiku a kolikrát to uvidíme až klidu na videu, takže by jsem to takhle nehodnotil úplně. Samozřejmě udělali jsme i nějaké chyby, které nastaly ten výsledek, ale
Bohužel to byla situace, která hodně ten zápas podle mě ovlivnila, protože to družstvo potřebovalo ty body, cítili takovou vnitřní sílu, že jsou schopni zvládnout ten zápas, a pak si myslím, že jsme šli hodně dolů psychicky a to rozhodl ten zápas. Děkuji za odpovědi. Máme nějaké dotazy? Ještě se chci jenom zeptat obecně, jak to, jak vidíš teď tu vaši situaci v tom boji o záchranu, jestli se s tím ještě dá něco dělat? Tak je to teorie, ano. Budeme se bavit o teorii, že nás zůstává 6 utkání a 4 bychom měli vyhrát. Všechno se dá, ale nevím, jestli to je úplně založené na racionálním vyhodnocení, protože jsme do teďka vyhrali 4 utkání ze 24. Takže zkusíme, může se to stát. Naděje umírá poslední a prostě budeme se snažit. Tak, taky děkuji za odpověď. Pokud nemáme žádné jiné dotazy, děkuji. A až za 3 neděle tady, zřejmě 9. května proti Baníku Ostrava na Schanou.